alkohol, ok. No není to jasný, jako je to jasný. Alkohol to asi tak 15. A jako ta slabší droga, to byla tak marihuana, to byla asi v těch 15 taky. No a tak jako ten perverten, no, já jsem hodně jsem četla knížku o drogách a takhle. Někdy ve 14 nebo ve 13 mětím jsem se zohovala, to se mi hrozně jakoby nelíbilo, ale nechápala jsem to a chtěla jsem tomu porozumět, takže jsem vyhledávala jako ty lidi, narkomany a tak. Setkala jsem se nejdřív s alkoholem, to bylo normální, člověk najde do spory. Pak tam přišly nějaký ty prášky, hypnotika, sedativa, tady ty věci. Vlastně jsem brala doma. A mnohem víc z nás teda hrozí tý klientel než tady. To znamená, že po vykročení do divočiny přijde otevřením těchto dveří. Když jsem v Bohnicích potkal závislé lidi ve věku takových rodičů, říkal jsem si, jo, ti si to poctivě odpracovali. Roky pití a teď zbytek života na suchu. Jestli vydrží. Na stejných chodbách byli ale taky lidi o dobrých 10 let mladší než já, těsně po pubertě a závislí stejně jako ti z generace jejich rodičů. Ujeli na heroinu, pervitinu, alkohol. Přijel z Bohnic přímo do terapeutické komunity. Další rok bude bojovat sám se sebou tady, jestli vydrží. Takhle vypadají jako parta skautíků na výletě. Taky bych si to myslel, kdybych nedostal možnost mezi nimi žít. Věřte ale, že zkušenosti každého z nich vystačí na samostatný filmový příběh. Prostě děláme takový rituál každou středu, že se chodíme koupat k tomu rybníku. Takže a vlastně dneska jsou 4 adepti, tuším, kteří prostě tam budou muset jít, no. A se jeden z nich, bohužel. Taký překvápko, no. Ale máš mi vybrán, vy možnosti, buď to jako, když tam nebude chtít, ale když tam hodíme, nebo prostě mám tady ručníky a... Začne křest nováčků. Voda je přesně tak studená, jak se o ně sami tváří. Já nevím. Běžně si koupu v listopadu, takže já. Tak jak to vypadá? Jo, tak co? Moc si nevěřím, no. Jenom jedna možnost, jo, no. Že to jde, nebo ne. První jde do vody Radim. Pak půjde Filip. Filip je tátou a vdovcem zároveň. Žena mu zemřela 10 dní po porodu a synek teď čeká. Sice to o to bylo zajímavější, ale člověk tak nějak víceméně nevěděl, do čeho jde. Byl takový jako veliký dobrý. A já si myslím, že je důležitý, že se o tom mluví, jak to s těma drogama je a jak to všechno je a že ty lidi o tom jsou informovaní. A určitě nezačne fetovat víc lidí, ale podle mě nebude fetovat méně. A zase si myslím, že jde spíš třeba o ty rodiče a o ty lidi, kteří nezačnou fetovat, aby o tom věděli. Já říkám, to je opravdu o lidech. To je o tom dotyčným člověkovi, není to ani o státu, ani máma, táta, jako rodina, to je opravdu o tom dotyčným člověkovi, jo, to fakt nepomůže ani pambu, prostě jestli to chce dělat, tak to dělat bude.
Ty zmrdá, vole. Pozdravuji mámu. Já jenom dopiju někdy. Na večivicích tak vždycky dopiju. No, jinak alkohol, to je vlastně taky droga, no, ale všechno je droga vlastně. U alkoholu se požerete, pak druhý den vám je blbě, poblijete se. A u marihuany nic vlastně, u vám je dobře furt. Jsi si no, zdravej? Si neužiješ nic z toho života, když umřeš zdravej. Máma byla vdaná 7krát, ale jako na vlastní dáze znám akorát 2. Poprvé jsem se vdala, protože jsem říkala, že až mi bylo 18, že se vdám, abych měla svoji rodinu. Po druhé jsem se vdala, to už jsem měla Tomáše, tak jsem se vzala jeho tátu, protože jsme poradně říkali, že spolu žijeme, proč jsme se nevzali. Tak jsem měla teda ještě petnámka. Tak to jsme byl 6 let. No, bylo hrozně fajn, ale jako dost byl, když byl, to byl agresivní. Taky jsem si dala hantika tátu. Já nerad vzpomínám na tátu, protože vždycky jsem na ní vzpomínal ve zem a viděl jsem ho asi 4krát v životě. Protože on ten prátáta jako hodně pil. Po 6 jsem si vzala a dalšího tátu. Cheers. Vím, že jsem potom seděl za to, že na chlopci zvol naši světlánku. A tam prostě ten kolej blázen. Není do nás na převoz, ale pál bez jedno. Tady vidím Pavel, můj, to je drahý kamarád, a já a psi. Pak tady v druhém pokoji to bydlí Jana s Adelkou, Adelka moje segra. V obyváku tam spí Jany táta, to takový máme známy už 20 let. A máma to spí normálně do věcí. A jsem vlastně nikdy moc neměl rodinu pohromadě, buď to se pana byla babičky, nebo brácha byl zavřený, nebo já jsem nebyl doma. Jako když jsme byli pohromadě celá rodina, tak jsem byl miminko prostě. Kolik jak vypadá nějaký takový ten pravidelný režim v rodině, já do dneška pořádně nevím. Takže jako já mám své děti strašně ráda, takže oni mají rádi mě. Já bych si měla cokoliv, myslím si, že oni to mě taky, ale já umím být důsledná. Světlana začala brát, když nastoupila do Bohnic. Jako máma o tom vůbec nevěděla. A pak Světlana, když vylezla, tak to zkusila znova. A to jenom šňupala. A pak se to začala i pícha. A to už máma na ní poznala, protože to měla hrozný stavy.